Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Michal Vašina, ale většinou mě poznáte pod přezdívkou Micák a jsem komentátor pro League of Legends. Přestože nejsem aktivním hráčem, tak stále sleduju novinky a inovace, které přichází do téhleté hry, a proto jsem se rozhodl, že chci využít své zkušenosti po dobu 6 let hraní a celkově, jak vidím hru z pozici komentátora, proto abyste se dokázali zlepšit, ale zároveň abyste viděli, co obnáší práce komentátora, jak vypadá taková příprava a co všechno stojí za tou dřinou, než tedy budete moct komentovat. Možná se ptáte, co mě právě dovedlo k založení YouTube kanálu, tak jsou to právě zprávy, které přichází od vás, a to přesněji zprávy typu jako co je nejlepší a co je teďka silné, jak se dostat ke komentování, co komentování obnáší, a proto jsem si řekl, že tou nejefektivnější volbou bude právě založení YouTube kanálu, kde se budu věnovat jednotlivým rubrikám, abych vám dokázal vysvětlit a trošku usnadnit celé hraní, a možná, že i někdo z vás bude nastávající nový komentátor. První taková důležitá rubrika bude Patch Notes a tam si vždycky shrneme nadcházející patch, co všechno důležitého se stalo, který champion popřípadě dostal nerf či boost, popřípadě itemy, které byly změněny. Druhá rubrika bude taková odpověď na vaše zprávy a tou rubrikou je Top Tier picky. Tím přesně myslíme, který pick v daný patch je velmi silný a dosti efektivní, takže doufám, že vám i pomůže ve vašem solo queue. Mojí oblíbenou rubrikou pak bude preview známých týmů a tuzemských turnajů, kdy si tedy projedeme vždycky jednotlivý tým, v nich hráče, a důležité taky bude představení tuzemských turnajů, na které se velice těším a doufám, že i tuhletu rubriku si společně oblíbíme. A asi ta nejdůležitější rubrika, kvůli které je celý kanál vytvořen, jsou rady a tipy ke komentování, kde se vám tedy budu snažit jakýmkoliv způsobem dát svoje zkušenosti, které jsem nabral, říct vám, co jako komentátor musíte zvládat, a za dobu 3 let, co jsem se všechno naučil. Tak teď vám odhalím i svoji přípravu a já doufám, že společně pak tedy najdeme nějakého dalšího komentátora, protože opravdu za dobu 3 let jsem našel nikoho, kdo by se tomu chtěl věnovat, a myslím si, že práce komentátora je velice, ale velice zajímavá, takže tohle bude rubrika, na kterou se srdečně asi nejvíc těším, a díl po díle si jdeme ty nejdůležitější body, abyste jako komentátor mohli uspět. Pro všechny, kteří vydrželi to nudné blábolení, tak jsme u konce a mé jediné přání tedy je: zanechte odběr, když tak dejte like, popřípadě sdílejte, rozesílejte do League of Legends komunity, a budu rád, když podpoříte na ten kanál, který bude hlavně věnován vám a možná i začínajícím komentátorům. Díky moc, že jste vydrželi, mé jméno je Micák a budu se těšit na dalším videu.